bude dobrý, prostě jí to řekni, ona to určitě pochopí. Moc nad tím nepřemýšlej, buď milej a už jí to řekni. Kašla, nikdo mě nepomůže tady s tím, já se na všechno tak sama uč! Sakra! Už nemůžu. Už fakt nemůžu. No. To jsi mě už tady nechal úplně samotou! Ty vole, slyš mi. Tak už si pospěš, už tě chci mít doma, zletičko. Tak já půjdu. Hodně štěstí. A.